Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Takže dneska to bude zajímavé. Vysavač jsem ještě nečistil. Dobrý den. Tak mi veďte. Tady budeme, podporuje ten les. Jo. Jo, takže tady v podstatě mám jít dovnitř a hledat, kde tam je něco takového. To je do každé místnosti to vede, nebo? Ne, čekám do kuchyně, ale tady má, jo, tady má to vede v podlaze až do garáže, kde je vysavač. Dobře. Tady má to vede nahoru do patra a tam to vysává normálně. Ten vrch vysává normálně. Takže ucpaná je asi tato v té kuchyně už to blbne a osá to taky. Takže to tady můžu takhle rozpojit a zásuvkou dovnitř. Ta zásuvka asi nejde nastavit, aby zůstala nahoře, že? No, uvidíme. Tak vám to nějak potěším. Tak. Já jsem tam měl daný péro a jako celkem si mě natáhl až tady po tu zem, kde jsou další kolena, ale... Netušíte, v kolikátce je to tažený? 40? 40-50. A tady jsou dvě kolena tady. To je dolů a potom tady. To by nevadilo. Dám ještě menší hlavu. Můj názor je, to bude někde tady, v tomhle úseku. Bo tam spíš v té kuchyni tady někde tady. Uvidíme. To jestli prolezeme. Ty dveře nechat tady, bo to si to Ne, to klidně nechte otevřený, tak jak to je. Není problém. Jestli mám toho hovorca na ten projekt. To byl uklidně šťastný Slovák. Tak, toto by mělo projít úplně s přehledem. Co? No z Prahy před filmu jsem to domlouval všechno. To je nejmenší kamerová hlava, co jsem zjistil, že se dělá. To už jako tohle prostě musí projít. To teda bude vstup tady. A hlavně mě bude asi docela iritovat. Tak, asi zapnu malování a nahrávání, ať víme, jak jsme daleko. A jo, teď to máte seklý hned tady. Podívejte. To je od balónku, tyčka. Nějaký si tyčičky, nebo co to je zač. Tyčka od balónku s balónkem asi, možná. To je možný, no. Kolik tam máte té ceny? Cože? To je směrem dolů. To je tady 20 cm od začátku, jestli se nepletu, takže čím to vytáhneme. No, já jsem si vzal zrovna všechny ty drapáčky a uvidíme. Často to máte jako, že hledá třeba poruchu na vodě nebo tak, kde to je třeba, nebo čemu to Co, tohle? nejčastěji používá jakoby tady ty věci. Co myslíte, kameru, nebo já čistím odpady. Čistíte odpady, jo? Ten pánem se setkal na Bestu před měsícem, ani ne, uspaný záchodní patře. No, tam to bylo zajímavý, no. Akorát, že já to péro tam možná, ale jo, stočím ho tam asi. To je operatér. No, jo, většinou s tím dělám kanáloskopii, ale teď je to jiný. Uvidíme, co vytáhneme ven, no. Jestli to půjde celý. Ne, to nepůjde. Něco táhneme. Uvidíme, jak moc táhneme. Asi klasický vysavač doma nemáte, že? No. Tak ho doneste. Mám dones hadico? No jasně, s hadicí, no, klasický vysavač. Já mám... Já podám. Tak abychom to vysáli z toho, jo? Jo, normálně tu vysaju směrem sem, to by mohlo jít. Vysavač, jo?
Já mám, jestli to tak já mám v autě, ale akorát, že je na mokrý vysávání, no. Tam je všechno možný. Tak oni ty vysavače to berou, že jo, to je prostě, od toho ty vysavače jsou, aby to vysáli. To máš ale pro vysavač teda. Ne, já vytáhnu z auta, to neřešte, já jsem myslel, jestli nemáte tady někde po ruce. Pan vytáhne z auta. Já si vytáhnu z auta. Nechci se tomu, musí být tam řádně šprajcnutý. Ona je tam ta tyčka, to má tak 20 cm. To je od balónku. To má tak 20 čísel a je to rovný, tady to tam je tam upřený o tu stěnu. Takže ta tyčka, to tam na té tyčce byl balónek. Takže to nasát jako od balónku. No prosím tě. Teda to vám povím, že to nasálo pěkně, no. Ten vysavač má sílu, když to takhle zežere tyčku. No má, no. Ale ta tyčka je dlouhá. 20 cm, 30. To je taková vysely dětská, ale To tam vidíš tu tyčku, to mi nevidíš. Vlastně ho tam vidíme, ta tyčka od toho balónku. Utáhat po takových kouskách. Že to vypadá, že to je veliký, No, já jsem předpokládal, že by to mohlo jít podstatně rychlejc teda. Ta bude teďka s tím kloboučkem a ten klobouček má v průměru tak 3 cm, takže to zabírá půlku té trouby. To je takový klobouček. Vypadá, kdyby to byly nějaký dlouhý hůlky, že jo? Vidíte, co vytáhnu, to bylo tak tenký kousky, no, přesně. No, dívejte, hele, to vypadalo, kdybych tahal nějaký velký kusy a... No. Ale to by máte vysavačky se ne krobové. Co? No, ale krobu vysávat centrálem, Tak zkusíme vytáhnout teda tu tyčku. Tady to hnědý, to je ono, ta tyčka. Podle mě a to tam tady zastalo. Já ji zkusím vytáhnout, ale... To je hladký plastový, no. To je dobrá sila sklouza. mě pak vaše opravdu, jestli můžu zavolat nějakého operatéra. Já protože tam Má taky pán kameru, neboj se, taky tohle. Tam hlavně byly nějaký prstičky a pro to chytnout, to máte, to je dobrý. Když jsme tam foukali, tak jsme udělali zle, jsme to spíš tam nahustili do toho. No a jedna jednu tu, že jo. A taky to zase. Když je takhle ucpaný potrubí, tak první, co vždycky je potřeba udělat, tak to jako kdyby se snaží dostat ven tím, že tam vznikne podtlak. To je ideální stav. zkoušel to nebat, ale že jsem zapínal vysavač, přetlačila jsem to na ruku a dělal jsem to 20 No, pokud ten vysavač má obrácený chod, tak to prostě vzít obráceným chodem, jestli to jde. To nemá. Nemá, no. Ale to vytaháme. Jo, vypadá to, jak kdybych to tahal hrozně moc, no. Staráme se čím dál víc do hloubky, takže... To bude dobrý. Ale nedá se to nějak vysadit. To není možný, tohleto. Jo, tahle stála 100 000, no. Tady by těch stačila ta malá. Možná. Ale tak Tady na začátek jo, ale dál určitě dál byste ju nedostali. škoda nevytáhnout ten prut. Ale on půjde. Já mu potřebuji uvolnit cestu, protože zarád bych to všechno nevytáhl.
se tam vysává i zubný kartáček, že jo? No to je na 6 hladíci. No. A jak tam něco zase je na štěrchátě velkýho, tak on ti přestane vysávat. Dneska bys měl vysávat. A vyklepat to hladíce, jde, aby vyfoukat to Když vyklepat. vysávaný děcka, to by až vysával teď rád. No jo, ale tak to musíš pro mě vidět, že tady nemůže nic vysávat. Tak, teď táhnu něco většího. Tak uvidíme. Teď by tam dala 500 aspoň. Jak to, jestli bude ta tyčinka, tak ta bude možná tak na ruku, nebo na jiného. To nevím, ale teď táhnu něco většího. Tak ne, tak tyčinka nám tam zůstala ještě. Tak, zkusíme vzít tyčku. Ale to asi nechytím. Teď se vytáhl tak nekus. Tak, pokus číslo 2. Jo? Nechci ho zapínat, zatím nemám ho tam nasazený. Já si to zapnu. Už je to průchozí. Cítím, jak to tam lítá. Jo. Tak uvidíme, co jsem vytahl. No, je, tak mám tam kameru, takže tam nevidím, jak to vysává. Ne, tyčinka je furt tam svině. Pořád. Vinec tam není vysávat, to tam vysává všechno možný. Takže už vím, že kdyby mě někdo nabízel dom centrální vysavač, že ho s tím mám poslat do To je bez problémů. Já vím, ale nasát to ten bordel může během prvních 14 dní. A pak je to v podstatě nečistitelný. No, jak se takhle uspět, Jo, není nad klasiku. Tam je jakýsi igeliťák, když si něco takového dostanete potom do potrubí, tak to způsobuje problémy. Tam bude celý ten balónek, že? Průser je, že se to nedá vytáhnout potom zpátky, jo, když vysajete tady tyhle ty věci. Já vidím, co mě občas kolikrát nabere robotický vysavač, obyčejný a to je jaká izolétka, nebo něco takového. Jo. Tak já zkusím jiný háček. Ne, to víš, nepoštěte to. Nepoštěte Nepoštěte to. chudák. Hotovo. Nepoštěte to. Uvidíme. Máme nějaký dřevo nebo něco na konci, ale se obávám, že to bude moc široký. No, ten z toho spadává dolů. Tady něco táhnu, ale já se obávám, že to vyjede. I když možná uvidíme. To jde moc lehce.
Jasně, sjelo to dolů, no. To ještě párkrát já tu záklopku od té zásuvky urvu, protože už mě to opravdu jako fakt vytáčí. To je tak šikovně udělaný, že to nejde jako oddělat, jo, dočasně, když by člověk potřeboval. Přitom je to tam teda úplně na hovno. Na rovinu. Když je tam nasazený vysavač, tak to tam není potřeba. A No ale musí to tam být zase kvůli potlaku. Zavřený, že? dobrý, ale to máte pořád smontovaný dohromady, ne? Jestli se Ne, nepletu. ale úplně ne, no. Aha. V kuchyni odsáváte ještě nožím a na vrchu. Já si myslím, že to je smontovaný, že to je celý systém, že to funguje. Ne. To je fakt hrozně blbě se s tím spolupracuje, s tím krytem. Tady je jenom jeden vývod směrem tam, žádný jiný tady V není. kuchyni vedle. A v kuchyni vedle, super. A skočíte do kuchyně a ucpete ho, aby to odsud nemohlo brát. Zavřený teď. Je zavřený, takže můžu nasávat jenom v podstatě z jedné strany. To bude nasávat jenom odsává to teďka. No, aby mě to fungovalo, abych to z toho vysál, tak já potřebuji na jedné straně otevřený ideální, protože ta kamera, když už strčím dovnitř, tak to vypadá, že je to všechno napadaný na pravé straně. Takže kuchyň bych potřeboval fakt zacpat, aby to tam nemělo žádný tah, a na druhé straně spíš, aby to ten tah mělo co největší, tak to znamená, že to tam otevřít, abych já tím vysavačem mohl nasát vzduch a celý to vytáhnout k sobě. Protože já to na to nasadím, ale zdá se mně, že to netáhne. Ale to není možný, buď je nějaká pořádná ucpávka o kus dálku. Otevříte tu klapku v té kuchyni. To já potřebuji zavřít. Zavřená je. Já když sjedu dolů, tak tam je téčko a jde to doprava, jde to doleva a jde to doprava a bordel je napadaný na pravou stranu. Já bych potřeboval zprava to otevřít a nalevo zavřít, aby to bylo slepý. Tady to je de facto propojené na vysavaču, Tak to rozpojte z toho vysavaču. Chcete, aby tam byl jenom otevřený ta trouba? Jo, protože já potřebuju z toho potřebuji, aby tam proudil volně vzduch, že jo, aby mě to tady ten vysavač nasál a ne, aby ještě bojoval s podtlakem, který mu tam vytváří Tak to koleno jenom udělat. nějaký vysavač nebo něco takového. To No tak to udělej. něco otevřte, no. Jak se toho být? Já nevím, jak to vytáhnout odsud, sakra, to se točí na druhou stranu. Jde to, když nemá či bude to vyjáš tady zazdělat cirkus, tak ať jde ven. Ale klidně ať cirkus dělají, děti nevadí, jo, že jo. Děti to je radost. Oběláš září ruku, nebo ti jim trefí. To je normální. Nebude být. Vem si děcka, běž to. To nevím, jestli to uvidíme, no. To nevytáhnu. To prostě není jak chytit. Kdybyste to zkusil takhle otočit. Ale to já můžu podat čističku, která mě proleze tady tímhletím průměrem, ale to je prostě... Víte co, to je prach, že jo? To není nic, co bych... To vidíte, že to nejde ani pořádně chytit do těch kleští. Jo, já s tím můžu... Já když si stoupnu a takhle to otevřu, tak s tím můžu otáčet, ale je to k prdu. Jo, to prostě to je... Je to k prdu. No tak třeba se namotá. Protože já vždycky vytáhnu jenom kousíček a hotovo, zůstane to tam zbytek. Sakra. Teď bychom možná mohli vzít větší kus.
Zase táhnu jenom nějaký droboučký kousek. No podívejte, to vypadá, kdyby to bylo extrémně dlouhý a pak vytáhnu tady tohle, no. To lepší tak je měl, jo. Když to chcete zapnout, tak tam strčte tu hadicu a tak ne. Jo, no, nic teď momentálně lepšího asi nevymyslím, no. Jo, tam musí být napojená tady ta hadice? No, tam je kontakt. Tak. Já nevím, jestli, jo, tady asi zavřít. Jo, takhle. Dobře, tak to nechte tady fučet. Tak to má nádherné, to jako. Tak je to lepší. Můžu ještě? To se zapíná, vypíná? Jo, Nechte ho zaplej. ono to občas, to je jedno. Já mu tam hlavně dělám nárazový. To jsem takhle dělal, ale to tak bylo. Musíme to z té kuchyně ještě. Ne, to ne. Ale to si vyskočí, jak tam tady je. Klidně to zkuste, odkud budete potřebovat, to je jedno, já se jdu dovnitř podívat teď ještě kamerou, jo? Tak běžte, já tam potom strčím kameru. No, počkejte, zase on to zapne, vypadá to pak. V pohodě. To má nějaký... Já si myslím, že jsem vytáhl jsem toho asi dost, no. Ono je možný, že ta tyčka, jak tam byla omotaná tady tím bordelem, tak to prostě nechtěl ten vysavač sežrat. A hlavně taky něco bude asi tady. Jo, hele. To je nějaký klítko. Není no, ale vysálo to další igelit a vysálo to ještě tady tohle. Což jako teda To je asi ono. ta kulička, ta může dělat jako svoje. Je že? ta kulička z toho, no, to je čeho to je. Tak, ještě uvidím, co tam je a není. Takže můžu otevírat, jo, tady. A furt tady ale něco je, hele. Nevím, co to je. To se vám ucpe znovu. To je ty silný dost. To se vám ucpe znovu, no. Tam nalítne nějaký bordel. Musíte to ještě tím... Ucpe se to znovu, zkusím to samozřejmě, můžu? Jo. Ale jestli se mě to povede chytit, netuším. A vůbec teda nemám ponětí, co to je. Ono to vypadá, že je to velký, nemusí to být velký, ale to jakmile tam bude nějaký prach, tak se vám to ucpe znovu, no. Dobře, tak tady tohle s tímhle to nepůjde. Ještě zkusíme tady ten původní. Ten je kratší, je tady na koncu ohyb, tak by se mi to možná mohlo povést natvarovat líp. Jo, ten jde víc k jedné straně. Ty vole. Ne, tak to nejde. No tak, chyť se. To ten... Vole. Drgářská páska. Co to je? Ono to tak velký není zase. Tak doufám, že mě na to nespadne ta zásuvka, ta krytka nepošle mě to zpátky. To je kus kachličky. To je normálně kus kachličky, to je keramika. Že jo? To je kus keramiky. No, tak ona vysávala u toho grbu, že jo? To bude úplně marná. Tam to nemůžete vysávat, ale u toho. Tak. Ty to neděláš, tak on se povídá. Proč to ti vysávala, jak to může napadnout? Tak, hele. Ty už ti nasadí, tak už si mě neuděláš. Já se podívám ještě o kousek dál, akorát. Nepůjde. Nevím, myslím, že se to nestočím. Ta kamera by tím prolist měla, ale co pak já vím, co tam vadí. Já nevím, jestli jsou to přímo... Jo, to nevypadá, že by to byly instalatérské trubky. Tam může být nějaký ostřejší ohyb, ta kamera do toho jo, nemusí prolést a můžu se tam naopak někde seknout. Tam bude ta boka, že se ona tím vysávala. Hele, tady dál to nevypadá, že by tam něco bylo. Já mám světlo na maximum. To je to. Ještě Nalepej na podlaze něco tam. Jo. Letkou, ne, to je akorát prach. To je jenom prach. To tam podle mě, to tam držela ta keramika. Já dál nepojedu, aby mě to někde nezůstalo zaseklý za hranu, tady tohleto, abych potom neměl, ale vy udělejte jednu věc, běžte ještě znovu pustit ten vysavač. Já to tady napojím. Já jsem potřeboval, aby to tady bylo průchozí.
Tak, teď to znovu dobrý. A teď to znovu zkontroluju, jo? A já myslím, že to bude pryč. Protože ta kachlička to tam držela. Jo, je to pryč, hele. Dívejte, hele, je to vidíte? Už tam nic není. Teď už je to pryč. Jo, procpávat tu dál fakt nebudu. No to udělá nejvíc, Ta kachlička udělala nejvíc, no, ono je možný, že tam kachlička, balonek, všecko bylo takhle v jednom a... Přidržela ten balónek a tím pádem se nepohlo jedno. Tak, přesně. Takže za mě asi operace úspěšná. Zdravím fekální bratrstvo a zdar na další zakázce.